Takže tady máme první bunkr. Je to vlastně bunkr vzorce 6. A podíváme se do něj dovnitř. Můžeme vidět, že to je nějaké ještě maskování trochu asi. No tady vení z toho bunkru. Tak máme tady bunkr, vzor 36. Tak vidíte, že tady nic moc není, protože to jsou takové jednoduché bunkry.